Vítám vás u 74. dílu ze hry Beyond Reality. Nebo Minecraft Beyond Reality. A na dnešek jsem si tu připravil spoustu věcí. Ale nejdříve bych chtěl ukázat, co se změnilo. Tamhle jsem to nakonec vyřešil provizorně tak, že jsem si dal truhlu, do které mi to automaticky dává 9 těch frameů. A doplňuje jsem zatím ručně. Jinak, abyste věděli, jak dlouho uběhlo za kamerou, tak tady je zhruba pár včeliček, které to stihlo vyprodukovat. Potom, co se ještě změnilo? Jo, potom, jak jsem tam měl dvě ty... Jak, že se jmenovali? Kapacitory a kapacitor bank. Jsem tam měl dvakrát. Teďka si vycraftím dvě vybrant kapacitor bank. Ta se dá vycraftit dvěma způsobama, buď takhle. Z oktary kapacitoru, vybrant krystalu a elektrika steelu. Nebo už z kapacitoru banku, což byl můj případ. A oktary kapacitoru, vybrant krystalu a vibrant aloj. Takže to bych si sem v první řadě chtěl dát, vycraftit a dát na své místo, protože momentálně mám nulový sklad na RFK. Teďka budu mít z 10 000 50 000. Pořád to jsou dva bloky. To je rozdíl. Najednou mám 50 000 EU. Jednu sem, druhou sem. Takže teďka nastavení. To nechám takhle. Input, výborně. Momentálně se nabíjí. Jo, tak to by bylo tohle. Potom jsem tuhle přestavil tak, aby to bylo skladnější. Takže to tady je úplně normálně. Plus jsem tady přišel pár dalších věcí. Tady jsem dal další barel na Gunpowder a Enderpearly. Když tady... Nastavil jsem to tak, že tady je... V každém tady tomhle trubce je primárně nastavena nula priorita. Ale sem... Jo, protože jsem vyskočil, jsem nastavil prioritu minus jedna. Tady si dám ještě minus jedničku taky. Ještě je to v podstatě jedno, tady můžu nechat nulu. A takže nejdřív to jde do jedničky, potom do nuly a potom do minus jedničky. Takže jakmile si naplníte ty dva barely, tak se začnu plnit ty dva. Jakmile se zaplníte ty dva, plus ta čestka, to ukážu později, to půjde sem do priority minus dva, což je koš. Tady mám nastavenou na lektvary čestku. Jinak tady to je krystalová čestka, která se kraftí pomocí osmi skla diamantové čestky. Ta se kraftí pomocí skla, dvou diamantů a zlaté čestky. A zlatou už jsem ukazoval, jak vykraftit. Plus tady mám basic ten frame, ten už jsem párkrát vyráběl. Ne, filter, ne frame. A tam jsem nastavil dva pojišny pro jistotu. Whitelist, jakože to tady, pouze tady ty má brát, kdybych to přepnul na blacklist, tak pouze tady ty to sem nebude dávat do čestky. A potom tady mám ignore metadata, to můžu zapnout. To je vlastně, že ty čísla zatím nebere v potaz. Ale tady je, že mám třeba číslo za tím názvem 373 dvojtečka. A teďka jsou ty metadata. Ty se ukáže pojišnu jiné. Takže... Ale kočka se tam spavla. Takže tady mám různé pojišny prostě. A jestli to zaplní, to stejně do toho den z toho. To je vlastně všechno, co jsem tady udělal takhle jakž takž nového.
A dneska bych chtěl začít si vyrobit jeden trešken. TRSH. TRSH. Trešken. Obyčejný. Jeden stačí, děkuji. A ten zapojím někam semhle. Tohle mám neli na tekutiny. Tak si tady někde dám na... Proč nerovnu nad to? Tam jsem insert a priorita minus 2. Protože tady je priorita 0. Do tady těch pecí, které z toho přepalují uhlí. Jako dřevěné uhlí. A tady je priorita 1. Teďka něco napadlo. To je jedno, tady dám pouze jenom insert. Aby sem pouze přicházelo dřevo. Ale až na druhém místě, takže to v podstatě teďka už jedno. Tady v těch pecích bude, plus to potom půjde do koše, to dřevo všechno. Jelikož se nemá kam zpracovat. Mě napadlo, když tady dojde to dřevo, nebude to vyhazovat to uhlí? Nebo jsem tady dal... Jo, dobrý, v pořádku. Aby to vyhazovalo všechno, kromě uhlí. Takže to tady klidně můžu nechat a nic se s tím nestane. Takže už mám tady... Tohle to v podstatě v provozu. Už tady můžu zapnout na pořád a nemusím to vypínat. Vždycky se to ucpe. Ale už se ten přebytečný materiál bude prostě dávat do voidu. Proč by ne? A plus jsem zjistil, že jsem trošku... Mám málo energie, protože to mi dává tak 320 euček za tik plus občas 400. Reflektora, ne euček. A proto jsem zjistil, že když tady napíšu, bo zkusím udělat nové věci, nové generátory. Když si tady napíšu generátor, to tady jsou z módu Extra Utilities generátory. Je tu na obyčejné to, co se pálí v peci, hořlaviny, hlavu, enderperly a endervěci, redstone, jídlo, pojišny, solární, TNT, na růžové věci, na zase to, co se peče v peci, hořlaviny a Nether Star. Plus se dá ještě vylepšit, že je 8 tady těch motorů v jednom. A potom se dá ještě znovu vylepšit, že jich je 64 v jednom. Takže to 64x rychleji vyrábí energii, ale i žere. A já si chci vytvořit ten druhý týr a podle tady těch tří věcí, které tu skladu jste poznali, že chci udělat Ender, Potion, což je tady Ender, potom je tady Potion a potom je tady TNT, který funguje na Gunpowder, nebo měl by. Tady to píšou, že generuje RFK používání Gunpowderu nebo TNT. Takže dobře, doufám, že jenom tady nebude vybuchovat. Tak láva, blablabla. Jo. Takže někdy se vykraftím ty generátory samotné. Na ně už bych tady měl mít připravené úplně všechny věci. Redstone naklikám do inventáře. Tak jo, takže Ender generátor. Samozřejmě, je tam piston
a Block of Steel z Gregtechu, takže to prostě nepůjde. Jak jinak, takže budu jich potřebovat 8. To takhle. Low voltage, redstone, eye of ender. Block of steel. Ender pearl, redstone, electrical piston. Teď mám všechny věci. Eye of Ender, Ender Pearly. Co je to špatně? Ender Pearly, Eye of Ender, Redstone, Electrical Piston a tu je Gregtech. Chovej blok. To je jedno, prostě mám na to suroviny, crafting receptu je, nechci se mi teďka řešit, proč je problém. Určitě na to mám všechny suroviny, tak to prostě vyhodím a vemu si 8 těch generátorů. A zase si vypnu cheaty, protože je nechci moc používat. Tak, další je potion generátor, ten by měl fungovat. Jo. Ty si dělají z enchantment tableu, obsidianu, redstoneu a PC. A ještě TNT. Jo, tam je zase block of steel. Tak chyba je v Block of Steel. 1091/12, výborně. A taky píšu tady, že se má použít. Tady musím chytit ten z Gregtechu. 1096/13. No tady mám vyrobit jako jak. Cože? Čízlem, pomocí čízlu. Tak jako můžu to zkusit, no ale... Nevím, proč to nefunguje prostě. Všechny grandice mám, takže... Ještě musí ty tvůrci toho modpacku něco málo doladit. Ale jinak by to mělo být v pořádku. Zase faily, zase faily. Takže 16 headstone, block of steel, TNTčka. Co tam bylo jako poslední? PC. Jo, to by mělo být všechno. Teďka si zase dám TNT generátor 8x. 8x jsem říkal. Tak, to by byl začátek. Potom, tady jsou ty druhé týry. Třeba ten Poison. A na to, kromě 8 tady těch motorů, generátorů, budu potřebovat transfer node. Ale to hned má několik problémů. Za prvé jsou tu nějaké divné věci, které jsem nikdy nekraftil a navíc je to tady ve speciálním krafťáku. Tak já bych si nejdříve udělal ten krafták. Jmenuje to QED Quantum Entanglement Device QID prostě. A to se vyrábí následovně z tady těch obsidianů a enderpearlů. Plus tady toho speciálního, kde ještě Flawless Diamond.
Plus mi naštěstí vypadl jeden tady ten diamant, který když rozbustnu dva tady tyhle diamanty. Takže bych měl mít všechny suroviny, jenom sem dám. Budu potřebovat minimálně 24. Tady těhle z těch Ender Infused obsidiánů. Obsi. Jo, nemám tu žádný, jo, super. Tady ten diamantík půjdu vrátit zpátky mezi zbytek drahokamů, který mám. Sem do této míčka. Tady mám různé typy diamantů a tak dále. Prostě všechny orečka, co mi to vytěží. Plus tu přepaluju ocel. Hodně jsem ji spotřeboval na dnešní crafting, hlavně tady níž. Ale to máš později, takže to by mělo trvat 80... to bylo rychlejší, než jsem čekal. Tak, můžu to vyzkoumat. Jde to. Jde to. Jde to. A jde to, výborně. Takže dám sem tohle, tohle, dvě oči. A zbytek tady ty obsidiány. Mám QID. Ale to není samo o sobě, nefunguje. Mám třeba semhle. K němu je potřeba mít... X. Já se nepamatuji, jak se to jmenuje. Krystal. Flux. Krystal. Tady tyhle ty Enderflux krystaly. A těch budu potřebovat... Pět. Takže by mělo tohle stačit. Ne, takhle. Raz, dva, tři. Teďka takhle, takhle. Jinak čím více jich je, tak tím rychleji to kraftí. Tak sem zpátky vrátím tyhle ty rušky. Dám sem a chci obyčejný bazalt. Aby se mi to na ně lépe pokládalo. Jo, už je to otočený správně. Tak, to by byl tady ten krafták. QID. Teďka budu potřebovat vyrobit tady tuhle tu transfernout energy. Takže zlato mám, pohoda. Transfernoudy. Vyrábej se takhle, já použiju tady ten recept, protože enderpearl mám spoustu, plus tady chtějí nějakou pipu z jejich módu. Tak jsem našel si pipku, která je nejjednodušší, což je transfer pipe. Redstone dvě skla a nějaký stone slaby. Dám to také třikrát, třikrát. Co tu dál? Čestka a stone. Měl bych mít... Po třech tohle to plus. Už tady můžu dát i to zlato. Tak jo, teďka jak získat ty divné šipky, které tam byly. Tady tím receptem. Tady na to budu potřebovat tady tohle. A na to zase tady ty speed upgradey. Tady speed upgrade si vycraftím rovnou dva. Potom budu potřebovat
Jeden tenhle, nevím, proč mám tolik zlata. A jedenkrát takhle. Kde to jsou bloky of redstone, to je spoustu redstoneu. Mohl bych to taky vyzkoumat, když už jsem u toho. Jeden strom, to se ze dřeva zrovna moc neskládá. Speed upgrade, dobrá. Tenhle o dost více je, něm je. To je zase málo, to by si měl všechno vyzkoumaný, myslím. Jo, mělo by to být. No, ještě transfer pipe. Tak. Jestli nám tady tyhle sty. Také to nechám kraftit, dělá to zajímavý zvuky. Když je tady pět, tak to jede celkem rychle. Ale já si je tady ještě vemu. Obsidian, kolik ho mám? Výborně, to by mělo stačit. Jeden blaze rod, ten tady rozdrtím. Potom si vemu 8 ender pearl. Tak. Polovinu z nich vyměním na Ender oči. A chci vidět, jak se to zrychlí, když tam přiboru další čtyři. Ty divné lasery prostě. Funguje to podobně jako ten ty lasery a assembly table. Jakže se to jmenovalo, jo. Bazalt. Teďka tady vykopu jeden, tady vykopu jeden. Tady vykopu jednu a tady vykopu jednu. Tak. Tři celý bloky, tohle, aby to vypadalo nějak hezky. Teďka by se to mělo dělat o dost rychlejc. Jo, vypadá to, že to jede rychlejc. A co pak si to ještě craftit? Retrieval node. Tady tuhle stopu zlepší tu transfer nodu. A Ender Marker. Mám všechny tři. A to se craftí už normálně v craftáku. Takže sem dám jenom Potion. TNT. Nesmím zapomenout tohle vyzkoumat. To by jsem přišel o aspektu. Hromadu. Takže mám všechny tři generátory. TNT. Potion. A Ender Generator. Plus ty barely jsem vylepšil nejenom storage upgradem, jak tady jsem odstranil deep upgradey, protože to není potřeba už. Tady jsem udělal jinak dal upgrade, hopper upgrade, který automaticky dává output dolů, takže by se mělo automaticky začít dávat sem. Enter oči, ale nějak se to neděje. Proč se to neděje? TNT generator. Funguje aspoň ten. Nefunguje. Jo.
Teď vyskočím takhle, takhle. Sem dám tento generátor. A ten by měl fungovat, jakmile k němu připojím pipeku. Tady vypnout. Tady vypnout. Energie musí být připojený k tomuhle. Teďka tady nahoru dám jenom item conduit. Tady to vypnu, tady dám extract, tady dám insert. Wow, to je hodně RFX zatík. Sakra. No to má odpad. Plus ještě tady bych chtěl dát tuhle tu pipeku na odvod energie. Takže to teďka odvedlo přes 1000 euček za tik. To je hodně rychlej zdroj teda. I pošně budu rychle vyplýtvaný. Plus bych sem chtěl dát power monitor. Abych to mohl nějak kontrolovat. Ale to samozřejmě nemůžu takhle. Tak musím navést tady dole kabel. Takhle sem. Teďka už to tady jenom propojit. A musím udělat automatické vypínání, že pokud je méně než 50% energie, a to plnější než 80%, tak to vyšle redstone signál. A to by mělo tady tyhle ty motory vypnout. Funguje to. Gen power funguje, teďka ender oči. Fungují, ty, to dělá celé jako mé uhlí. Ta ender perla. Kolik sekund to vydrží? 4 nebo 5. To je, ujde. Tak jo, teďka tady a tady. Ne. Takhle to nemůže být. Tady můžu dát tuhle to. Tady dám extract. Tady disable it. Tom energy tady byla. Byla tady ještě jedna. To jedna tady byla fluid. Teďka to budu muset navíc takhle pod zemí. Protože kdybych to navedl sem, tak to zastaví ten grinder. To nechci. V kapacitorech je méně než 50. Teďka by mě zajímalo, jestli je to rozsvícený, tak já si to navedu sem. Jo, je rozsvícený. Takže teďka, když sem dám potion, tak to funguje.
Tak to vypínání asi nepůjde přesně podle mých představ. A to hold poběží, to je stejné, jenom přijdou nějaké ty suroviny, které stejně by šly do toho, dávno chodili do toho treškenu, takže mi to až tolik nevadí. Tak jo. Takže mi se to, abych tady něco udělal, jsem v podstatě jenom... To je celé rozkopal. Tak si mám zpátky tulínu. Jenom tady musím vyřešit z tady tohle z toho dávkování do tohohle. Už vím jak. Tady je... Tenhle ten tady je... Ne, naopak. Tady patří Ender, tady patří... TNT. Teďka tady. Nastavím. Červenou. Ne. Černou. Extrakt. Insert. Černá. Výborně to funguje. Tady červená. Insert. Červená. Teďka tu dát jenom odvod elektřiny. A už to vlastně funguje. Jenom to tady trošku bouchá. Ještě tam vlastně psali, když jsem si to kraftil. Co tu dělá zombík vevnitř? Aspoň, že mi dal železo. Vrátím, tady uklidím železo. Takže tady to dnes nakonec nebudu potřebovat. Vyspím se. Takže to by byl ten crafting, ty nové generátory. Tak bych potřeboval ještě vyzkoušet, jestli to funguje s lever. Ne, zastavit to nejde. Ale jde. Ono to jde zastavit. Já si nakonec vemu ten. Power generátor. Monitor. Mi nechci. Tady nastavím, aby to přestalo, když to bude na 80. A začalo svítit, když to je na 20. 50 jsem tam nastavil předtím, výborně. Takže... Teďka Energy Conduit po Redstone. Z těch výbuchů mám hlad. Tak. Teďka to nastavím, aby to bylo funkční pouze pokud je zaplý redstone signál. A tím pádem... To je úplně v cajku. Tohle to funguje. Ještě tady to s tím musím nějak spojit. Jsme chodili... Ale což, tak to udělám... Takhle. Tady budou dva kabely. Ne,
to vlastně taky být nemůže. Sakra, jak tady ten kabel dostanu? Co to bylo tohle? Tady to mě napadá takhle. Sice ošklivý. Ne, tak já to udělat nemůžu. To je hnusný. Jak tvary se tu schovávají, super. Ještě bych chtěl wrench. Potřebuju wrench. Jinak jak jsem to vymyslel? Pardon, že jsem se tak zasekl. Když je můžu vypnout motory, tak jim vypnu prostě přísun toho jejich paliva. Takže místo toho, aby to furt tam dávalo, tak jsem to nastavil, aby to z tady toho vycucávalo ty itemy pouze, když je zapalí redstone signál. Což bude, pokud ta energie bude mezi 80 a 50%. Což mi celkem vyšlo. Teďka jsem šel pro jo, wrench. Chtěl jsem wrench. Jo, aha. Tak to jde udělat. Wrench jsem chtěl sem. Aby se spojil jsem tuhle z tu trubu. To můžu dělat i takhle. Výborně, tak teďka už je ta trubka spojená. Teďka, jo, já furt zapomím, že se leze tu dyma nahoru. Dám redstone sem. Ne. Dělat nemůžu. Takže znovu. Tady bude tohle, což musím spojit s tímhle. Tady bude extrakt. Potom item. To se to dávat nechtěl. Tady bude extrakt. Plus tady to prostě to odpojím. Takže tady už uděláme jenom energy. Tak. Tohle to generuje dostatek. Zajímavé, několik generuje tohle to ještě. Sem dám jeden gunpowder. Abych to viděl. Dvojnásobek co enderperly. No, super, na tom už gunpowder bude víc. Tak jo, teďka ty lektvary vyřešit. Napadá mě něco. Ale ne, to dělat nebudu, to je moc složitý. Prostě to provizorně zapojím nějak takhle. Hnusně. Tak, tady dám pouze, když se zapojí redstone signál. Teďka si potřebuji vykrvit ještě jeden hopper. Aby to bylo kompletní. Což budu potřebovat 5 železa. Ty udělám na pláty. Wrench mám tady. Poslední truhlu, která mi zbyla v skladě. Tenhle wrench. To bude pátý plát. Super.
zbraní, super. Máme papír, máme papír. Udělám si basic i ten filtr. Tak. Tady nastavím, aby to extrahovalo věci z té mašiny, aby tam šel pouze lahvičky s vodou. Pouze lahvičky a i přesně lahvičky. Teď když to odstraním, by si to mělo dávat. Tak udělám tohle. Červená. Červená. To extrahuje jenom do červený, což je tady. Tím pádem by se to mělo rychleji zpracovávat. Ty flašičky ubývají rychle, energie strašně rychle přibývá. Generuju 16. Oh, krásných 16. Na co RFX zatík. Za 5 sekund. To je divný. Spotřebovám pouze necelých 200. Což je super, takže mi to tady všechno funguje. Jsem zapojil sice. Jsem to chtěl vyřešit trošku jinak. A to budu moc až později. Teďka to řeší takhle. Potom to budou výbuchy, to tady budám asi další. Sound muffler, ten si můžu hned vycraftit. A příště se vemu na další věci, které tu mám připravené. No tak jo. Takže teďka tu jdu odevzdat sulfur, který mám u sebe. Z toho blaze rodu. Což jich mám super. Zase se musel přepalovat. Takhle jinak dobrá zpráva. Už piju zase jablečné čusíky. Moje oblíbené. Teďka si zajdu ještě na chviličku ven. Vyhodím tu vodu, flašku s vodou, kterou mám. To je dobrý, že můžu sem dávat prostě lektvary a z nich mám spousty energie. Plus až tady bude energie na max. Tak, nebo až tady bude naskladněný celý tento lektvaru, tak to poběží strašně rychle, bude to produkovat hafo euček. Erfek. Já si to pořád pletu. Tak jo, každopádně děkuji, že jste se koukali na ten díl. Doufám, že se vám líbil. Těším se na vás příště. Čau.